Dalším bodem devátým je změna názvu DSO pod Okoře Vltavy. Svazek obcí se jmenoval dobrovolný svazek obcí pod Okoře Vltavy. Došlo ke změně stanov spolků a oni, nebo náš spolek, který se chce jmenovat, nebo se přejmenoval, jeho název nyní zapsaný zní Svazek obcí od Okoře Vltavy. My jsme povinni tuto informaci akceptovat zastupitelstvu, takže já vám tímto předkládám a odvírám na toto téma diskuzi. Pokud si myslím, že není ta diskuze, tak bych se zeptal, kdo je pro to, abych vám přečetl pan Nacery, nejdřív řekl to usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje změnu stanov dobrovolného svazku obcí Mikroregion od Okoře Vltavy IČ, tedy 7822244-4 ke smlouvám, článek číslo 2, identifikace DSO písmeno A ve znění, název dobrovolného svazku obcí Vltavy, svazek obcí Okoře Vltavy. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Plný počet, proti, zdržel se výbor.